boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel. Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la. Namaste, já vás srdečně zdravím u výkladu 12 hvězd, 12 poselství. No a já tady mám připravený tarot keltských draků, ten už míchám, anděle hvězdného Avalonu, aby nám to nakonec shrnuli. No a tanečník slunce nám říká, abychom nezapomněli zohlednit také druhé v tom výkladu. Jde o to, aby byla nastolena rovnováha do všech oblastí vašeho života, aby to bylo pro nejvyšší dobro všech zúčastněných, nikoliv jenom pro vaše malé ego. Nicméně, co nám povědí draci, co nám pomyslně poví hvězdy, to je otázka. Je to takové pomyslné šlápnutí do pedálů vašeho života. O něch 12 poselství může být samostatných 12. A nebo může vyplnout nějaký konkrétní příběh. Uvidíme, jak to bude v tomto případě. Možná si požádejte své vyšší já, abyste dostali vhledy, které potřebujete, protože výklady na dálku, to je vzájemná spolupráce našich energií. Vám se můžou otevírat vhledy, které já tu nevidím. Může se vám tím prohlubovat informace, kterou získáváte. Ve svém životě jste dosáhli určitých vrcholů. A pravdou je, že teď na vrcholu nejste. Ale nejste ani v údolí. Jste někde na půl cesty, dolů nebo nahoru, podle toho, kam směřujete. Je to moment zastavení, kdy si na své cestě dovolíte porozhlédnout se, kde vlastně stojíte, kdy si dovolíte zahnízdit v tom okamžiku, podívat se na to, kde stojíte, co tam děláte. Jaké jsou vaše vyhlídky? Možná je taky čas zjistit, co ještě potřebujete k tomu, abyste dokončili svou cestu. Je to vaše vnitřní cesta,
vaše vnitřní přestavba a vy potřebujete čas k tomu usebrat se a dojít k nějakému rozřešení. V tuto chvíli je pro vás mnohem důležitější se soustředit na přítomný okamžik, než na to dělat nějaké velké plány. Protože jste na cestě. Na cestě už plány nedělejte, držte se svých původních plánů, které máte. Byť to není očividné, jste pod drobnohledem jiných lidí. Sledují vaše počínání, sledují vaše kroky, ale jejich cesty se s vaší cestou ještě nepotkaly. Dost možná se třeba ani nepotkají. Záleží na vašich záměrech, na vašich cílech, jestli budou ve prospěch ostatních či nikoli. Důležité je, abyste v současné době zapouštěli hodně své kořeny v každém jednotlivém kroku, který děláte. Nebojte se zapustit ty kořeny. Je čas věnovat se také volání vašeho fyzického těla. Vaše fyzické tělo potřebuje odpočinek. Pokud byste byl člověk, který cvičí, posiluje, znamenalo by to ve svém dlouhodobém tréninku udělat krátkou přestávku pro zotavení svalů, aby nedošlo k přetížení, abyste si nenamohli vazy, abyste pak nemuseli chodit na terapii. Pro ty, kteří investují, by to bylo zastavení a porozhlédnutí se, kde všude mé peníze tečou. Zkontrolovat všechny kohoutky, než se vydám na další cestu. Ale vycházelo by to z vaší vnitřní vědomosti, soustředěnosti. Ne proto, že vám to někdo řekl. Ne proto, že vám to někdo naordinoval. Je to vaše samostatná činnost, to, co děláte. A pokud pracujete v kolektivu, pak je velmi důležité, abyste si zachovávali odstup od věcí a byli nedílnou součástí toho kolektivu se svým unikátním pohledem. Tudíž neměli byste se nechat zatáhnout do hromadných akcí. Není to čas, kdy byste měli přijímat pozvání, ale naopak slušně odmítat. S tím, že antenky vám zůstávají napřažené, abyste věděli o všem, co se kde šustne. Ale analýzu si děláte sami. Nepotřebujete k tomu ten kolektiv. Dofa zahyjel. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat, představ si na chvíli své možnosti. Každou z nich si prociť. Pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. Tahle karta říká, že jste na sestupu. Je to tedy zejména to poselství pro ty, kteří vnímají, že jsou na sestupu, že dosáhli nějakého vrcholu, ze kterého buď padají, anebo klesají. Je vidět, že ve vaší situaci se nejedná o dobrovolný sestup. Je tu také moc bohů, moc draků, kteří určují, zda vašim krokům dají požehnání,
A je důležité, abyste začali do svého života začleňovat také vyšší cíl. Vyšší cíl bude podpořený. A vy tu stojíte a máte provést tu volbu. Draci čekají na to, až tu volbu provedete, a pak se uvidí, jestli vaše cesta bude zase stoupat vzhůru, anebo zda vaše cesta povede dolů. Siokiel, léčivá past, závlaďka. Dávej z hloubky svého srdce, udržuj si zdravé hranice, nebojuj. Uvědom si svůj úspěch, buduj infrastrukturu kolem plánů, prociťuj to, co tě přesahuje, pečuj o sebe v ústraní, tak můžeš projevovat lásku. Nemůžete si něco vynutit. Nemůžete si vynutit výsledky. A nemůžete si ani vynutit přízeň druhých lidí. Ukazuje se na to, že byste rádi, aby vám druzí byli více nakloněni v nějaké záležitosti, která vám leží na srdci. Ale vy potřebujete uvolnit to napětí. Vy potřebujete uvolnit to sevření a pustit svá očekávání. To, jestli je váš cíl spojený s vyšším záměrem, neurčuje to, kolik lidí už podle vašeho boku stojí, a neurčuje to, nakolik sociálně cítíte, nebo nakolik jste v právu. Vyšší záměr se neohlíží na práva. Právo vychází z lidského konání, z lidského jednání, a vy jste tu podřízeni vyššímu záměru. Nakolik přijmete vyšší záměr, určuje váš osobní vztah k matce. Mafakiel, pravda, moc, struktura, vyšší síly. Přivítej všechny své emoce, netvoř kolem nich příběhy. Nehledej, proč jsou tu, dívej se za to, co říkají druzí. Objevuj zákulisí situací a dění. Nesnaž se zbavit pocitu viny. Nesluš ideálu, uvědom si, že není co řídit. Odevzdání, léčení. Ano, bude dobré, když plán, který máte, zahrne i jiné lidi a budete-li počítat s energií jiných lidí. Ano, vaše plány budou požehnané, když v tom, co děláte, budete myslet na svou rodinu, na své přátele, když se podělíte o své finance, o své know-how, o to, co máte. Je možné, že vlastníte něco, a může to být materiální, a může to být myšlenkové, může to být duchovní, máte něco, co jiní nemají. A vy jim to můžete nabídnout. Může to být nějaký váš dar, něco, co postrádají. Čím více si budete šlapat po svých pokladech a budete je chtít uplatnit jenom pro sebe, tím více se budete vzdalovat tomu, že by vás nebesa podpořovaly.
A přitom je vidět, že si zde chráníte svůj poklad. Je to přirozené, chránit ho můžete. Ne všechny poklady lidé ocení. Ale také své poklady uvolňujte těm, kteří po něm touží. Iciel. Mnohočetnost, návody, postupy. Pozoruj kvalitu míru v sobě. Chraň se. Uvědom si proměnlivou rezonanci se světem. Silně vyzařuj. Udělej revizi svých plánů. Kde cítíš zklamání, tam se spíráš přeměně myšlenky v čin. Nesmiřuj se s nepřijatelným. Očekávej více. Je něco, co přehlížíš. Je něco, čemu také ale věnuješ plnou svou pozornost. Je tu něco, co tě naplňuje, co tě baví, ale není v souladu s vyšším plánem. Vyšší plán ti tu přichystal určité poselství. To poselství ty nevidíš, to poselství ty neslyšíš. Jednáš ukvapeně, jednáš dětinsky, ale nikdo ti to nemůže mít za zlé. Každý má nějakou chybu. Je potřeba vzít meč pravdy a je třeba začít osvobozovat se od nezralých energií. Zauvažovat nad tím, s kým se stýkám, co z toho mám, nakolik já jsem přínosem pro ty druhé, je tu třeba vyčistit prostor mezi tebou a druhými. Ano, i tady platí, je důležité se chránit, ale neplatí tu, že účel světí prostředky. Jadiel. Avalonský mandát, léčitel. Co tě odvádí od tebe samého? Co tě rozptyluje? Zůstaň ve své posvátnosti. Buď v tichu. Nekonej. Něco v tobě žádá pozornost. Vzdouvá se to v tobě. V klidu to protrp. Podléháš vyšším plánům. Najdeš svou cestu, najdeš svůj klid. Aby se ti v životě dařilo, potřebuješ oslavu. Oslavu toho, co jsi už dokázal. Ano, my víme. Někdy se stane, že se nezadaří. Že se naše plány nepovedou. Někdy naši cestu nedokončíme, protože zde hrají právě roli vyšší síly. Třeba je v záměru něco jiného. Úspěch někoho jiného. Radost někoho jiného. A my v tu chvíli přicházíme o svou pozici. Ale i přesto je třeba oslavit úspěchy, které jsme dosáhli. A neúrodné období je třeba překonat s důvěrou, trpělivostí, pokorou a odvahou a silou pokračovat v cestě dál. Je to transmutace vnitřních sil. Je tu také vlastně oslava toho, že život má skutečně všechny barvy. A my tím životem procházíme. Procházíme tím bolavým, procházíme neutrálním, procházíme šedivým, procházíme léčivým, procházíme silnými energiemi a učíme se v nich být lidmi. Takže lekce je být člověkem. Vemajel, splátka negativní karmy, periskop. Chráníš se? Ochraňuješ druhé? Rozdávej z nevyčerpatelného zdroje bohatství. Máš na to. Věnuj svůj záměr nejvyššímu dobru a následuj svou vizi. Chyby, které děláš, jsou splátkou negativní karmy. Nemáš na výběr, si pod periskopem. Možná se cítíš tak jako tahle žena.
nedostatek prostředků, svázané ruce, chycený v pasti. A přesto je to její subjektivní dojem. Ona ještě nepoděkovala za všechno, za co by mohla poděkovat. Ona ještě nevidí vyšší plán. A tak se rouhá. A tak spílá. A říká, proč? Proč? Ale nedostává odpovědi. A i ty procházíš touto fází. Možná jsi už na půl venku. Možná už cítíš, že se něco zlepšuje. Ale je tu stále něco, co brání, aby se dveře naplno otevřely a ty jsi mohl vyjít do světa. Je tu tolik věcí, které by se dalo dělat a které přehlížíš jenom proto, že máš nějaké touhy, že máš nějaké plány. Ale vyšší záměr tě záměrně drží v šachu, aby ses rozhlédl kolem sebe a aby si vykřesal z toho, co máš a co se ti nabízí, co nejvíce. Aby ses naučil zacházet se všemi věcmi jako s nejcennějšími poklady. Aby jehla pro tebe nebyla nějaká jehla v jehelníčku, ale jehla, která spíchne šaty. Aby nit, kterou najdeš, nebyla nití, která je odložená v šití, ale pomohla ti vytvořit pro sebe šaty. Z ničeho udělat něco. To je poselství této hvězdy. Majak Saniel, vyšší záměr, loučení, reinkarnace. Před tebou je neznámo a prázdno a je třeba válečné energie a otevřeného srdce, abys porazil svou nespokojenost. Pomoc druhým je možná, protože jsi zakusil bolest. Nemůžeš zvládnout nemožné. Ne, nemožné můžeš zvládnout, protože jsi dostatečně silný. No, možná věříte tomu, co jsem řekl nejdřív. Všichni na sebe děláme nějaké podvody. I když jsme k sobě upřímní, tak jsou nevědomé obsahy mysli, které nám brání se vyrovnat s tím, co se nám děje. Jak jsi na tom? K čemu se můžeš doznat? Co můžeš říct o sobě, co je pravda a není to příliš lichotivé? Možná máš nadváhu. Možná máš nějakou závislost, možná kouříš, možná piješ, možná si shromažďuješ něco na tajnačku. Možná někoho manipuluješ, možná vyber si sám. Doznej se k tomu. Připust to sám před sebou, jsem takový. Připust to, ale nechval se za to. Uznej, že je to tvůj stín, že to je něco, s čím neumíš pracovat. Že se toho neumíš vzdát, že ti nejde vyklouznout. Z té mašinérie vnitřních stínů. Cesta k osvobození je ovšem volná. Ty nechceš změnu? To by si ji už provedl. Vnitřně si k tomu nedozrál. Ehabiel, tíže, porod, vznik. Nenamáhej se. Nedělej věci stejně. Přelistuj v knize života dál. Neodmítej, co se děje. Vzdej se toho, co je ti cenné. Stejně ti to drželo v šachu. Něco nového se rodí z tvých útrop a je to bolestivé.
život je tajemství. Čas k přemýšlení. Jsou to silná poselství, že? Když se nedaří a ty máš nějaký plán, je třeba také využít dočasných příležitostí, protože pokud jich nevyužiješ, už se znovu nikdy neobjeví. To, co příliš září, nemusí být tolik cenné. To, co je malé a tiché, může přinést větší poklady. Zamysli se nad tím. Člověk má tendenci i v nouzi se chytat toho, co více září, než by bylo skutečně pomocí. Zamakiel, novoluní. Přímý rozkaz: hraj si, uvolni se. Buduj absolutní důvěru v život. Mlč. Moc mluvíš, zejména tam, kde nemáš. Jsi neviditelný. Dej vztahům duchovní rozměr, nejenom osobní. Smysluplnost leží jinde. Buď trpělivý. Nespěchej. Někdy, když se nedaří, je důležité naučit se také žonglovat s možnostmi, které se nabízí. Je to určitý manipulační prostor, který dostáváme, abychom se dostali ze svých potíží. Můžeme tak překonat lesteré překážky. Je to skutečně o umění vycházet s tím, co mám, jako třeba s tou jehlou, plus k tomu vycházet s tím, co život nabízí, dočasné možnosti, plus vycházet s tím, jaké energie kolem mě jsou, spojovat nespojitelné, například združovat nezdružitelné pro vyšší dobro, pro vyšší záměr. V tom už ale člověk ví, kde je jeho cesta. Člověk by to nedělal, pokud by tam nebyl vyšší záměr. Tady se už ukazuje na čistotu záměru. Sem se musí sestoupit. Do této roviny pochopení. Toto vše je nutné projít. Tady se to zlomí. Beviel. Složitá situace. Poznání. Jsi hluboce tvůrčí, skutečná změna nastává uvnitř tebe. Lidé kolem tebe to cítí. Složitá cesta životem je tvým největším darem. Spojení s anděly, moudrost poznání, čas, úkoly, požehnání. Jdeš za svými sny? Že ano. Teprve tehdy se člověk může uvolnit. Teprve tehdy člověk naváže hluboké spojení se svým vnitřním rádcem, se svou intuicí a bude plně důvěřovat tomu, co se mu říká. Už se mu nestane, že by se dostal na cestí. A pokud se na něj dostane, bude to mít svůj skrytý důvod a ty už o tom budeš spravený. Je na čase se podívat do zrcadla. Co umřelo? Co zůstalo? S čím ses vypořádal? Co si nedokázal? Kde tkví tvá vlastní moc? A co můžeš nabídnout sám za sebe vyššímu záměru? Konoziel. Látka, plankton vyživující duši.
Přizvi svou pravdu a otevři se jí. Přestaň se ničit. Dívej se také občas sám sobě do očí. Nekuj pikle. Nedělej koalice. Uvědom si, jak se vážeš na lidi. Můžeš být pomalý a lenivý, umožníš tak, aby se tvá duše vyživila. Hlubší ponor. Teprve pak může přijít to, na co čekáš. Můžeš se k tomu znovu dopracovat. No to nepřijde samo o sobě. Přijde to k tobě proto, že se k tobě budou chtít připojit lidé, že se začnou situace dít, že tě vyšší záměr opět vystrčí na slunce, ale ty už budeš moudřejší, trpělivější, budeš finančně zdatnější, budeš o něco víc otevřenější, klidnější, radostnější, ochotný sdílet víc s druhými jenom tak, protože můžeš, a nebudeš lpět na prvcích moci, nebudeš lpět na své pozici, nebudeš dokazovat svou moc. Budeš přirozeně žít svou vlastní velikost. V souladu s časem. Samozřejmě. Komunikace pro tebe bude potom klíčová. Už nic nenecháš náhodě. Sporné budeš chtít vyřešit. Nebudeš zavírat oči před problémy. Budeš naslouchat trpělivě druhým lidem. A nebudeš to dělat proto, aby ses překrášlil. Alofáž, destrukce, rozpadání, pravda. Hraj na doraz, s kýmkoliv, kdekoliv. Osvoboď se od stínů a rozpustě. Můžeš jít po boku andělů a obracet se na ně o pomoc. Tím se dostaneš z energie porážky, slabosti a únavy. Prožívej svůj svět s radostí a uvědom si, že stojí vedle tebe strážný anděl. Namaste. Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient yuletide carol, fa la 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 la. Fa la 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 la.